banán? Ne. Tanec mi, jo? Ne. To je světkový dohled. Jo. Výborná cesta, kurva. Jo. No, to jsou cesty toto. Ale už tam skoro budem. To jsou podmínky toto. Si nás řeknou, že jsme mají retardi, vole. Odbočte doleva. Jako tady. To ne. To všichni, vítám vás u nového vlogu. A jsme v Jeseníkách, jsme na chatě na 2 noci. A už vám prostě z toho udělat vlog a ukázat vám, jak tady budeme žít ty 2 noci. A tak, takže jdeme na to. Si můžeme ukázat chatku, celkově jak vypadá. Takže vám to ukážu. Vlastně tady, když vstoupíte do dveří, že jo, samozřejmě. Budeme první do koupelny se podívat, tady se rožneme. Tak. Koupelna. On nevidí, nebo se ho dělá? Návštěvník. No. Jejdo. Tady teprve 10 minut. Ani ne. Tak. Takže první tady po levé straně máme jako svrchový kout. Ten je tady. Jo, potom mám takové umývadlo, to nevím, co potom to jsou nějaké věci. Záchody. Tady jsme dostali takové šampónečky. No, tady jsou otevírací dveře. Můžeme zavřít. Kam jdeš? Tak, tady jsem si položila mikinku, vzala si bílou mikinu, což je super. Fakt, no, tady když přijete, tak to už jsem trošku rozházela, ale bylo to takhle jako normálně. Tady jsou asi nějaké župany, když půjdeme někam tam do sauny. Tady když půjdeme, tak tady mám úžasný výhled. Tady je to také, prostě také v přírodě. Tak. A tady je takový krb, čím si můžeme topit. Tady. Tak nic. Co děláš? Já se tě otevřít. A tady je takový schod, takový jako... No. A tady nám nechali nějaké hry, stolní, knížky. Tady jsou nějaké karty. A tady je kuchyň, ta je úplně... Ta by se mě hodila. To ustavač, tady mám kávu a dokonce jsem k tomu dostala i kapsle. Co to ukážem. Já vím, však jsem to říkal. Tak, tady jsou nějaké hrnky. No a tady jsme dostali takový dáreček. Nějaké limošky. Nevím. Pak tady v tomto je ta káva. To nevím, jestli... Já všechno, co dneska šáhnu, tak to pokazím. To je káva. A pak tady jsme dostali nějaký protein, něco. Třeba musím pát, co to znamená. Nebo co to je. Tady jsme dostali i čajíčky, také nenápadně schované. A tady nějaký collagen beauty drink, vlastně zavírá. No. Takže tak. A teď půjdeme ven, se podívat. Když se nechci nazvat ty boty, tak jenom tak jemně. No a tady vlastně je to takhle, to vypadá jako zvenku. A teď když půjdeme, tak to jsou takové dveře, kde máme vlastně to dřevo, grill a prostě všechno, co potřebujeme na večer. Pak když půjdeme kousek dál, tady si můžeme otevřít tyto dveře. Tady by se nemělo chodit v botech, ale tak já to trošku poruším. To nějak večer prostě zvládnem, že to nějak rozjede. A tady toto, to je pro nějaký uvítací drink, nějaký Jägermeister, tak vypadá to, že to je prázdné, tak uvidíme, doufám, že ne. No, takže takhle to vypadá, je to obrovský areál. Já tu chodím takhle v botech, že se mi nechcou nazhovat pořád. A
my ještě bychom odpoledne, nebo prostě nám to je nějak blbě ty autobusy, tak jsme se chtěli podívat do obchodu, nakoupit něco, co nám ještě chybí. Aby se mohli udělat nějaké jídlo. Teď jdeme do obchůdku a jdeme si na oběd, jako sice trošku později, protože tady moc autobusy nejezdí. Je to pravda. Ale je tu zima, jakože čekala jsem, že to nebude zima. Co? Já pak řeknu, co se stalo. To je fakt prdělý. Brigádnici. To je to šestkové, jo? Jo? No, taková klasika. Teďko jsme byli si něco nakoupit a bohužel teda ten autobus jezdí tak blbě, že budeme muset ještě čekat hodinu a něco, takže nám pojede autobus. Takže si tady procházíme, moc tady toho není, ale než bychom došli jako někam dál, tak to by zase jsme nestihli, takže musíme jenom takhle procházet, že? Ano. Tady našel takovou knihovnu. To je máme. Nevím, to můžeme otevřít úplně, ne? Něco dobrýho. Železnice. Vadí mi. To budou také ty staré úplně, také ty... Jo? O ničem, no. Jo? A říkal jsem, že je větší, jakože no. Že je právě menší taková. Je to fancy, vole, čo by si nemohla to. To je naše celé věci. To je sauna, vole, to je život, jo? No. To v tom vodu? Ale co tam bylo? No nebyl v tom jenom, ale jako, měla jsem se možná trošku už napít, než jsme šli. Hej, tady furt prostě kape. Ale prostě furt dokola. Budeme si zaběhat. Co? Jako je, ale když ty brýle máš, tak to moc nejpřejeme. Když víš úplně hovno. A i s brýlema i bez, tak to už je pak horší, že? Jako není tak hrozné ještě, ale... Já jsem si ještě vzala úžasné boty, já jsem prostě zapomněla, že máme doma takové ty běžecké, prostě takové ty superové. Já jsem prostě Nike, ve kterých chci každý shooter, co tady je. Takže dneska jsem si pojela nějaké boty. Dneska jsem si pojela prostě nějaké boty. Nějaké prostě kvalitní a koupit si ještě lepší, protože fakt to se nehodí. Ale mám doma jako jedny, no ale nevím, proč jsem zvolila tuhle variantu. Nevím, jestli jsem blbá, nebo jsem nepřemýšlela. Asi možná. No. Jdeme si byli rozehřát saunu. A jdeme si udělat nějaké jídlo. Co? Černý rohlík. Slyšíš to? No to je ono, vole. Takže teď jdeme zkoušet naší saunu finskou. Uvidíme. Máme to tam, nějak jsme to jakože zapli a doufám, že to bude v pohodě. Už jsem smazala obočí, protože jak chcelo, nebo jako neprší, ale prostě z těch mraků a takhle prostě furt jako mrholí. Když se vypadá tetování, jsem vlastně ani neukazovala. Cool. No. Takže tak a pak se ozvem. Už tady máme nachystané masíčku. Perfekto. A tady tohleto. Si vodu, jdem se ještě ovlažit, než tam půjdem. Ty už tam seš? Ty už se ovlažuješ? Aha. Ano. Totálně mokrá, musela jsem dát náušnice, jsem úplně mokrá prostě. Měla jsem se asi odlíčit, to mi moc nenapadlo. Nevadí. Ale je to možná foťák z toho. Tak to tam furt sedí. Že mě bude bavit zakadrovat. Vždycky se najde místečko pro mobil. Vždycky to tak je a vždycky tak bude. No nic, dívejte na mě. No vlastně teď už je rozpolovené. No.
whisky. Ať nám co pálit. Však už to bude. Už to bude, pane profesor. Už to střílí. Ty vole. Jak mě učil Marťa. Co? Ty si to až tady. A bacha na prsty. Jak se rukavu, co? No. Jako silo mi to. Co taky? Jo. Poleno. Mě to silo, ale... Ty vole. Jak to střílí. A to je to malování vzdušných záchů. Máš vás šikovnou ženu. Jo, jo. Prostě si to vezme do hrncu. No to má. Co? A tak jako to si myslel. Budeme si brát stejně batoh, ne? Co? Je tam poslední káva, tak to je celé. Cože? Teď jdeme teďko na ten pradět. Ne, jestli jsem to říkala nebo ne. Ani ne. Možná ani ne. Ale dneska nám to pěkně vyšlo, protože včera bylo také mrholení a dneska je náhodou moc pěkně, takže to je super. Dneska Azura, no. Takže to je super. No, chtěla jsem to dát na stativ, no, jako tady nevím, jestli je stativ toto, ale ježišmar, mám ho z takové stránky, že z Temu, protože a už se mi odjebalo tady toto nahoře. Takže nevím, jestli je úplně dobrý nápad tam dávat ten mobil, protože nechci o něho zrovna teďkom přijít. Ale tak pak to zkusila aspoň na ty fotky. Máme s sebou, my jsme tam měli v tom ubytování takový foťáček, to znamená Intax. Vy fotíte a vám ta fotka jakože vyjede už, takže a už se začíná foka, už je mi zima zase. Mám tady mic s sebou. Marta si nedala mic, no nechápu ho. Já bych to asi nedala, protože mě bylo zima fakt, teda pomalu, já už nemůžu ani mluvit. Mě bylo včera fakt jako zima hodně, už večer, takže... Tady asi bude nějaká ladovka nahoru, Jako si dáme jen banánek, protože mě spadne mobil zrovna. Nádherné. Co kde jsou? Co? Co kde jsou? Kamzíci. To jsou velký hora. Že si to vezmeme právě ten řidič. Ano. Jeď, furt pořád jdeme. Už jsme tak 800 metrů nad mořem, když to zaokrouhlím. Plus minus. Je. A už jako trochu nemůžu, no. Je fakt, že už jdeme fakt dlouho. Kolik ještě? Tak 1,5 hodiny, ne víc. Ještě 2 hodiny. Je. Dohromady tam jde tak 3,5. No, jakože v průměru. Ale mám z toho furt dočítat, protože my fakt jdeme jakože ten píčkem, takže I mean. To je ta přehrada. To byl nápad. Proč? Pořád jdeme. Ještě nevím kolik, ale tyko normálně z kopce dolů, to je neuvěřitelné. Ale pak to pěkně vyžerem na konci, podle mě. Potůček, ne? Nějaký. Jo. Jsem psala takový fail, prostě zahli jsme úplně kam jinam. Jsem si říkala, že to jde jaksi dolů, že to není moc jako možné. Ale ještě jsme nešli dál a neuvědomili jsme se třeba až po hodině, jako to by bylo hodně na hovno. Tak jsem to asi toto. Ty vole, to musí. Hlavně nespadnout. Důležitá věc. To se nehodilo, no. To je bylo. Já už nemůžu. Tam budem. Nebudem tam. Ten je konečný.
chvíli na sídlo. Mně přijde, že to je strašně nekonečné už. No, já to domů. Ty vole, to se nehodí. To fakt jako já už jedu z posledních sil a když si představím, že ještě musím dojít zpátky, tak nevím, jak tam dojdu. Ale fakt jako, že už fakt ani ty nohy už prostě nefungují. Úplně se zašpinila boty. To je jedno. Hlavně už tam chci být. Tak běž. Jo. Jak borůvky? Zkus fakt na ruku si dát prostě několik a dát si je dohromady. Ale teď jo, to trhám teď. Ty jak hád? Ne, ty štěrka má to nohy takové. Má to nohy, no. Já už jsem myslela, že z toho nedožiju, ale má jsme na asfaltce. Ty vole, já už jsem vyřízená. Aspoň mám to houbu. A tak no. Ještě hodinu a už tam budem, že jo. Jak to se chováš, fakt to je hrozně. Takže my už jedeme domů, mám úplně zatřískanou kameru. My už jedeme domů, nevím, jestli doufám, že mě slyšíte. A včera jsem už zatočila, protože jsem měla málo místa v mobilu. A dneska jsem si už něco promazala, abych mohla něco natočit. Ještě jdem do Olomouce, co to bylo, do Sviní. Jdem si na oběd, pak si jdem vyzvednout říčák a pak uvidíme a pak už to možná zakončíme. Že? Yes. Co děláš? Hraju Duolingo. Trapné.